třemi lyžařkami. Z tohoto pohledu trošku sjíždí Neumannová Čepalovou, naopak Kovalčíková v tom sjezdu ujíždí a má zhruba 30-metrový náskok, odhadováno z velké dálky. A teď bude strašně záležet, jestli si Katka přivezla ještě nějakou rezervu rychlostní a co dokáže udělat v té cílové rovince. Zkoušela vystoupit ze stopy, zda jí nepojedou lyže rychleji. Tam právě teďka Justýna měla nevýhodu, protože vidíme, že se to zase lehce zcuklo, protože ostatním projížděla stopu a vidíme, že zase je to ta kompaktní trojčka. Teď se dá očekávat nástup Julie Čepalovové, Kateřina Neumannová na třetím místě. Ještě se ohlíží, jaký má náskok před Stejraovou. Bohužel z této trojice pravděpodobně nemá Kateřina Neumannová ten nejagresivnější závěr, ale nepředbíhejme, držme jí palce. Každopádně do cílové rovinky, která mírně stoupá, vbíhá na prvním pozici Justýna Kovalčíková. Za sebou veze Julii Čepalovou, třetí je Kateřina Neumannová, která se také pokouší nastoupit. Tento záběr nám neodhaluje, jakou má ztrátu. Kateřina Neumannová běží svůj poslední olympijský závod v kariéře a sahá po medaili. Jaká bude to, rozhodne posledních 250 metrů v tuto chvíli, ale Kateřina lehce zaostává a o čelo se pere Justýna Kovalčíková a Julia Čepalovová. Ale ta rovina je ještě strašně dlouhá. Strašně dlouhá a Katka neodpadá. Stále se drží v těsném kontaktu s Čepalovou a Kovalčíkovou a hledá si výhodnou pozici, aby mohla začít finišovat. Kateřina Neumannová bojuje s Čepalovou. Předjíždí. Kateřina Neumannová je v čele a vybojuje první historické zlato pro Českou republiku v běžeckém lyžování. Je to pravda, vážení přátelé, je to pravda. Tak se to podařilo v posledním závodě. Kdyby žil Ota Pavel, tak by napsal krásnou povídku nebo úžasný román o tom, jak se Kateřina Neumannová úplně na závěr své kariéry dočkala zaslouženého a fantastického úspěchu. Dosáhla na absolutní vrchol sportovní kariéry, na olympijské zlato. Byl to fantastický výkon a vidíme, že opravdu ta rovina je nesmírně náročná a Katka si myslím, že tentokrát spíš než fyzickýma silama to dokázala vybojovat tím, že to prostě nevzdala. Lucinka, dcera první gratulantka. A my se samozřejmě věřím, že jménem vás všech doma u obrazovek přidáváme s obrovskou gratulací, nesmírnou poklonou a také velikánským díkem. Kateřina Neumannová v tuto chvíli také vyrovnala v počtu olympijských medailí legendárního Emila Zátopka a na závěr si dala tu zlatou třešničku na dol.